Navštěvujete rádi zoo a jiné zábavní parky? Hledáte nová netradiční místa, kde byste se svými dětmi, přáteli, rodinami trávili volné chvíle? Pomozte nám zrealizovat netradiční zoo, kde zvířatům vdechl život šikovných rukou umělců nebo nadšených amatérů. Vytvořme společně další turisticky významné místo regionu Slovácko. Povězte o našem netradičním projektu svým známým, přátelům, kamarádům, dejte hlavy dohromady a dejte život dalšímu zvířeti. Přetváříme minulost, tvoříme budoucnost, vytváříme Kovozoo. Kovozoo bude slavnostně otevřeno v rámci veřejné akce Den země 23. dubna 2011. Akci organizuje občanské sdružení Rosnička. Vytvořením zvířete ze starého šrotu se můžete zúčastnit soutěže o 100 000 korun. Více na www.kovozoo.cz